Pokud chcete připravovat chutná a zdravá jídla, u jejichž vaření nechcete strávit moře času, naučte se, jak na to. Tady mám maso z jelení kýty, pěkně odblaněné, čisťonké, a z něj udělám pečínku a k tomu šípkovou omáčku. Prostě klasiku, o které si mnozí z vás třeba myslí, že to je záležitost vaření na 2 dny. Vůbec to není pravda. Budeme to mít za chvilku hotové. Nejprve ale připravíme z té kýty biftečky. Takže tu mám tak 400, možná 500 gramů té jelení kýty, která je odblaněná, čistá, nakrájená na drobné kousky. Dále nějakých 100 gramů slaniny, kterou také překrájím na kousíčky. A potom vždycky mleté nebo sekané maso potřebuje tekutinu, tak v našem případě ji tady nahradí jogurt. Toho jogurtu je, řekněme, kelímek. No a potom, to je důležitá součást, je koření a sůl. Používám tady směs koření, řekněme, na stejky. Je to taková cibulo-pepřová směs s troškou bylinek. A aby mleté nebo sekané maso nepouštělo šťávu, přidám 2 lžíce bramborového škrobu. A to všechno dáme do mixéru a ten nám z toho udělá jemnou fáž, ze které budeme tvořit biftečky, a ty upečeme v troubě při teplotě nejdřív nějakých 160 stupňů. Myslím si, za 10-15 minut budou hotové. Zvěřinová pečeně na smetaně, to je pojem určitě známý a velice chutný. A já připravím v podstatě variantu, bude to šípková a vlastně ji víceméně uvaříme v mixéru. Na hrubo nakrájenou kořenovou zeleninu nejprve ale opečeme na pánvi na másle, protože díky tomu opečení získá ta zelenina lepší chuť. A když už je vidět, že po okrajích se začíná opékat, přidáme ještě na hrubo nakrájenou cibuli. A i tu lehce opečeme. V některých receptech je, že se na tuhle zeleninu pak dává ještě skaramelizovat cukr, ale my to nebudeme dělat. My vlastně takhle opečenou zeleninu vložíme do mixéru. Doplníme ji vývarem. Mám tady silný zvěřinový vývar. A do takovéhle omáčky samozřejmě patří také koření, a to je divoké koření. A já tady mám už semleté, protože potom se v té omáčce krásně ztratí, a hlavně s důrazem na jalovec. Trošku dosolíme a vše necháme vařit přibližně 10 minut. Za tu dobu zelenina určitě změkne a následně omáčku dohotovíme tak, že přidáme hrubozrnnou hořčici. Tu v naší kuchyni příliš nepoužíváme, ale stojí to za to, protože dodá naší omáčce svébytnou chuť, alespoň tak to dělají v Tyrolsku. No a souběžně s tou hořčicí přidáme i šípkovou marmeládu, poctivou, pořádnou. Všechno provaříme už jenom 1-2 minutky, no a potom docela jednoduše dohladka všechno rozmixujeme. A ta zelenina nám krásně celou omáčku zahustí. Nakonec ji zjemníme kysanou smetanou, ale to až v okamžiku před samotným podáváním.